Dobrý den lidi, tady Android, samozřejmě s Filipem Studíkem. Musíte si zvyknout, protože s ním bude ještě hodně videí. A tak no. Jo, jinak jsme zatím dva, možná se ještě někdo připojí a tak no. Jinak, kdo by nevěděl a chtěl by, tak natáčím přes Mobizen. Je to fakt super aplikace, doporučuji. A dneska to bude tak 10minutové video. Filip to má samozřejmě natrénované. Já jsem ti hlasu za to, no. A jinak, fakt je to super kámoš, protože mě nelamí. A má pěkný skin, no, to bych si taky říkal. A říkám si to. To je legendary skin. To je no. To je legendary. No, vidíte, jako podle mě to snad... Blízko tady zbraně k ničemu. No, tohle bude určitě noob play, už to vidím. Vidíte, jak to jde. Vidíš to? Tak jako já umím dobře hry, jako. Ty zase umíš dobře na kompu. Je. Vidíte, jak ho porážím? 1 kill jsem mu dal. Wow. Co? Wow. Kde jsi? Tam, kam chodím. Tam, kam chci chodit. A kde chodíš? No to ti nepovím. Nebudu tady kempit, protože pak by to samozřejmě nebylo žádná... Livestream. To jsem se na druhý mobil koukal, že tě nezabil. Samozřejmě hrajeme na mobile, protože Blockstrike na počítači možná ani neexistuje. Nevím, nezjišťoval jsem si to, ale nechci ho nikdy hrát na počítači, protože... Představte si to. Baron of Hell. No, já jsem ti razil tu hlavu. Čekám, až vyjdeš. Tak pojď. Tam seš. Tak pojď. No. Je fakt jako dobrý, to musím uznat. Ale na mě si jen tak člověk nepřijde. No, kurňa, tak přijde. A ty máš tu stejnou zbraň, co já. Ne, úplně jinou než ty. Tak když ti dá hlavu, tak ti zabije na ránu, víš? A ta tvé ne. A ta střílí po jedné kůži. No, to ne. Myslím, že za chvilku bychom to mohli ukončit, ale... Já ti musím trefit jednou do hlavy a když tě trefím do těla, tak buď to bude 30 nebo 50. A já mám moc na životní. Vidíš. Podle mě my to dáme spíš do 20 kg, protože já to mám jenom na 15 minut zatím. Doufám, že získám tím víc odběratelů, ale YouTube Money nikdy nelže. No pojď. Cože? Já mám 60 životů. Je to fakt super hra, můžete si ji zahrát, je to trošku rage. A tak no. Já bych to dal ještě do těch 10, co Filipe myslíš? Ty. Co do 10? Minut ještě tak. Dané? Ano. Jo, tak to no. To by bylo tak pohodžilo ještě. Už se někdo k nám konektnul, no, tak to dáme na těch... Mě dáme, ti dám hlavu. Filip mi přidá hlavu, ale mně se tomu nějak nechce věřit. Doufám, že ten cápek je se mnou. Samozřejmě mám 51 bodů, protože to je hodně. Ten cápek ani nevím, kde je, v jakém týmu.
Hej, on je s tebou, že? A to seš ty. Počkej, teď to bude jedna na jednoho. Tak pojď ty svině. Už tě vidím. Celou dobu to je. Samozřejmě už se těším, až mám mít lepší grafiku. A nezapomeňte se kouknout na Filipův kanál. Jeho přezdívka je Klopitel, ale on se tam jmenuje Filip Mstulík. Doporučuju. A vlastně chci udělat takovou tradici, že v každém videu asi tak v půlce řeknu jeden kanál, který se mi líbí a chci vám ho doporučit. V dnešním díle mě napadá Lucky.cz. Ale ty řekl jako moje? Lucky.cz mě napadá v dnešním díle. Je to fakt super. Kámo, kdyby něco, tak ty děláš na ní reklamu. To je jedno. Hashtag reklama. No limits. Dá se hned. Tam jsi. Hej, pomůž dolů na nohu. Jo, je se mnou. Hele, se mnou je taky západ. Se mnou taky. Wow! Hej, Filipe? Já myslím, že za chvilku to můžeme klapnout. Co myslíš ty? Tak jo, tak asi pro dnešek už by to stačilo. Ne, ještě za chvilku jsem řekl, ještě chviličku si tady zahrajeme, protože ať to není. Řekněme do 20, my jsme to chtěli na těch 10 minut, ještě je to 7 minut. A ono to skončilo. Tak, čau lidi. Co to je za knápka nejlepší než ty? A někdy u další videa. Čau.